Milí přátelé, hezkou noc vám přejeme z Českého rozhlasu Tři Vltava. Je sobota 24. března a nastává čas pro vstup do etické knihovny. Dnes si budeme číst v textu Henry Bergsona o mravnosti. Henry Bergson je pokládán za nejvýznačnějšího francouzského filozofa první poloviny 20. století. Z jeho díla je nejvýznamnější morální teorie, v níž vedle statické morálky neosobních příkazů, která je založena na sociálním půdu lidského rozumu a jejímž polem je tzv. uzavřená společnost, klade dynamickou morálku univerzální lásky. Jejím cílem je společnost otevřená, to jest celé lidstvo. Hlavní myšlenky Bergsonovy filozofie a zejména jeho etiky jsou uloženy ve spisech Vývoj tvořivý a zejména Dvojí pramen mravnosti a náboženství. Z tohoto spisu je i naše ukázka. Z překladu Jiřího Navrátila připravil Václav Cibula, v režii na tůmy účinkuje František Derfler. život by se mohl spokojeně zastavit a neudělat už ani jediný krok dál, jakmile vytvořil takzvané uzavřené společnosti. Jejich členové by byli navzájem poutáni přesnými závazky a povinnostmi. Složeny z rozumových bytostí tyto společnosti by ovšem jevily proměnlivost, kterou nelze najít ve společnostech zvířecích, ovládaných pudem. Proměna by však nikdy nešla tak daleko, aby dodávala odvahu snu o naprosté přestavbě. Lidstvo by se nezměnilo do té míry, aby se zdála možností společnost jediná, která by obsahovala všechny lidi. Ale stejně jako se vyskytli geniální lidé, kteří rozšířili hranice rozumu, tak se objevily i privilegované duše, které se cítily zpřízněny se všemi ostatními dušemi. A místo, aby zůstali v hranicích skupiny a spokojovali se soudržností, kterou zavedla příroda, letěli vstříc celému lidstvu v rozmachu lásky. Každá z těchto duší tak vyznačovala určitý bod dosažený vývojem života, a každá projevovala v originální formě lásku, která se zdá samou podstatou tvůrčího úsilí. Tvůrčí emoce, jež povznášela tyto privilegované duše a jež byla překypěním životnosti, se rozšířila okolo nich. Plny nadšení vyzařovali toto nadšení, které nikdy úplně nepohaslo a které může vždy rozžehnat znovu. Dnes, když myšlenkou probouzíme tyto veliké osobnosti, když jim nasloucháme nebo je vidíme v práci, cítíme, že na nás přenášejí svá nadšení a že nás strhávají do pohybu. Proč měli svědci napodobitele? A proč velcí hrdinové dobra strhli takto za sebou celé zástupy? Nevyžadují nic a přece se jim všeho dostává nepotřebují povzbuzovat. Stačí, že prostě žijí. Jejich život je výzvou. Neznámí hrdinové mravního života, které jsme snad potkali cestou a kteří se v našich očích vyrovnají těm největším, všichni jsou zde. Stržení jejich příkladem připojujeme se k ním jako k armádě dobyvatelů. A jsou to skutečně dobyvatelé. Zlomili odpor přírody a povznesli lidstvo k novým osudům. Tak, když rozptýlíme zdání a dostaneme se až ke skutečnosti, když si odmyslíme společnou formu, kterou na sebe obě tyto mravnosti působením vzájemných výměn vzali v pojmovém myšlení a v řeči, odkrýváme na obou krajních mezích jednak nátlak, jednak zanícení. Nátlak tím dokonalejší, čím je neosobnější a bližší přírodním silám zvaným zvyk a dokonce put. Zanícení pak tím mocnější, čím zjevněji je v nás vzbuzují osoby, čím více se zdá přemáhat přírodu. Uvažme nátlak a zanícení v nich samých, a odděleně. V prvním je obsažena představa společnosti, jež míří jen k tomu, aby se zachoval. Pohyb do kruhu, strhávající jednotlivce, děje se na témže místě a napodobí prostřednictvím zvyku nehybnost půdu. Cit, jenž by vyznačoval vědomí toho celku čirých závazků, předpokládáme-li, že jsou vesměs naplněny, byl by stavem individuálního a společenského blaha srovnatelným s tím jenž provází normální činnost života podobal by se spíše rozkoši než radosti v morálce zanícení je naopak obsažen pocit pokroku emoce o nich jsme mluvili je nadšením pochodu vpřed Nadšením jim se tato morálka zalíbila nejprve několika jednotlivcům a skrze tyto se potom rozšířila po světě. Pokrok a pochod vpřed zde ostatně splývají se samým nadšením. Abychom si to uvědomili, není potřebí si představovat cíl, k němuž míříme, nebo dokonalost, již se blížíme. Stačí, že v radosti nadšení je obsaženo víc než v rozkoši blaha. Neboť toto blaho neobsahuje onu radost, ale tato radost zahrnuje a dokonce stravuje v sobě onu rozkoš. Opravdoví mystikové se prostě otvírají proudu, který v ně vpadne. Jisti sami sebou, neboť v sobě cítí cosi lepšího než sebe sama, objevují se jako velcí mužové činu. Čím se napojili ve svém nitru, to je příliv, jenž touží zasáhnout skrze ně i ostatní lidi. Tuto potřebu rozšířit kolem sebe všechno, čeho se jim samým dostalo, prociťují pak jako rozmach lásky. Lásky, které každý z nich vtiskuje pečeť své osobnosti. Lásky, jež je proto v každém z nich emocí zcela novou, schopnou naladit lidský život v novém tónu lásky jež působí, že každý z nich je milován pro sebe sama a že jeho působením a pro něho i jiní lidé otevřou svou duši do kořán lásce k lidem. A tady je příčina, proč lze příkazy první mravnosti poměrně snadno formulovat. Nikoli však příkazy druhé. Jestliže ten, kdo byl udeřen, nastaví druhou tvář, co se stane se spravedlností? Ale paradox mizí a protimluv se rozplývá, béřem-li v úvahu úmysl těchto zásad, jenž záleží v tom vyvolat jistý duševní stav. Ne ve prospěchu chudých, ale na prospěch svůj má se bohatec vzdát svého bohatství. Blažení chudí duchem. Krásné je nikoliv být připraven o něco, také ne odříci si něco, ale necítit vůbec odříkání. Akt, jimž se duše otvírá, má za účinek, že povznese k čiré duchovnosti mravnost uvězněnou a zmohutněnou ve formulkách. Tato mravnost pak vzhledem k oné druhé Připomíná snímek zachycující okamžik pohybu. Na jedné straně uvěznění, na druhé otevřená cesta. Běžná morálka není zrušena, ale jeví se jako jeden okamžik dlouhého pokroku. Pokrok, který byl rozhodný pro obsah spravedlnosti, záležel v tom, že obec univerzální, obsahující všechny lidi, nastoupila na místo obce, jež se zastavovala u hranic politických a uvnitř těchto se omezovala dokonce jen na lidi svobodné. Všecko ostatní vyplynulo z této věci, neboť zůstává brána do kořán pro nové tvůrčí činy, bylo nicméně potřebí, aby se otevřela. Před křesťanstvím byl tu stoicismus, Filozofové prohlásili, že všichni lidé jsou bratry a mudrc, že je svět občan. Ale to byly formule ideálu rozumem pojatého a pokládaného možná za neuskutečnitelný. Byla to téměř stejná slova, ale nedošla stejného ohlasu, neboť nebyla řečena se stejným přízvukem. Stojkové poskytly krásné příklady. Jestliže se jim nepodařilo stáhnout lidstvo sebou, bylo to proto, že stoicismus je v podstatě filozofií. Ale odtud je ještě daleko k nadšení, které se přenáší z duše na duši, do nekonečna jako požár. Takováto emoce bude ovšem moci být rozvedena v myšlenku skládající celé učení a dokonce několik různých učení, která se budou navzájem podobat pouze společným ovzduším. Ale zde emoce přichází před myšlenkou. Místo, aby následovala po ní. Viděli jsme, že mravnosti by čerá statečnost byla infrarozumová a čirá dynamika suprarozumová. Tu první chtěla příroda. Tato je přínosem lidského ducha. Statičnost vyznačuje soubor zvyků, které u člověka souměrně odpovídají jistým pudům zvířete. Je méně než rozumnost. Dynamika je zanícení, intuice a emoce. Mezi oběma je pak rozum sám. V rovině rozumu by byla uvázla lidská duše, kdyby se byla povznesla nadstatičnost a nedospěla k dynamice. Byla by vynikla nadmravnost duše zavřené. Nebyla by však ještě dosáhla, nebo spíše stvořila mravnost duše otevřené. Její postoj by ji přivedl do roviny rozumovosti. Bylo nutno čekat až na křesťanství aby se myšlenka všeobecného bratrství, jež obsahuje rovnost práv a nedotknutelnost osoby, stala působivou. Řeknete, že působení bylo náramně pomalé. Uplynulo totiž 18 století, než byla lidská práva prohlášena americkými politány, následovanými záhistrující velké revoluce francouzské. Nicméně počalo se, aby pak pokračovalo do nekonečna. Něco jiného je ideál lidem prostě předložený mudrci hodnými obdivu, něco jiného ideál vržený do světa v poselství lásky a po lásce volající. V pravdě řečeno, zde neběželo už o určitou moudrost, úplně vyjádřitelnou zásadami. Spíše tu byl naznačován směr a přinášena metoda – na nejvíc tu byl vytyčován cíl, jenž měl být pouze prozatímní a žádal si proto úsilí stále obnovovaného. Toto úsilí pak mělo nutně být, alespoň u některých, úsilím tvůrčím. Moderní myšlenka spravedlnosti pokračovala mnohonásobným úsilím, oživeným tím, že elánem. S oblibou se říkává, že společnost existuje, že proto i nutně působí na své členy nátlakem. A tento nátlak že je závazností. Ale především, aby společnost existovala, je třeba, aby si jednotlivec přinášel celý soubor vrozených sklonů. Společnost nemožno tudíž vysvětlit z ní samé. Dlužno tedy hledat pod tím, co vzniklo ve společnosti, prodrat se k životu, jehož jsou lidské společnosti, jako ostatně i lidský rod, pouhými projevy. Ale to nestačí. Je třeba proniknout i ještě hlouběji. Chceme-li pochopit, ne už pouze, jak společnost ukládá závazky jednotlivcům, ale i jak jednotlivec může společnost soudit a vymoci si na ní mravní změnu stačí li společnost sama sobě je nejvyšší autoritou ale jeli pouze jedním z vymezených výrazů života chápeme že život který musil na určitém místě svého vývoje krystalizovat lidským pokolením vdechl nový podnět jednotlivcům kteří touto lázní osvěží své síly aby pomohli společnosti o krok vpřed je pravda že je nutno proniknout až k samé podstatě života. Etická knihovna Českého rozhlasu Tři Vltava nám dnes přinesla text francouzského filozofa Andrého Bergsna o dvojím rovnosti. Z překladu Jiřího Navrátila připravil Václav Cibula, v na Tůmy účinkoval František Derfler.